Zdar. Jakže já jdu ještě přidat pár her. Skončil jsem před chvílí s tím letím, což by měla být ta střílečka ze strany. Už to tak vypadá. Oproti arkádové verzi to vypadá teda o hodně chučí. Ale byla tady taková speciální bomba, která zavohnila celý obraz. Tak jsem zvědavý, jestli tady bude taky. Já mám takový pocit, že nebude. Hele, barák asi nepůjde se střelit, ale auto by mohlo jít. No. Co to je? Nejde zničit, jo. Ale ono stačí držet. Vypadá, že to střílí furt stejně rychle, takže... Takže se tady nemusím umačkat k smrti. Pane bože. Tak druhý tlačítko. Toto... Střílení dolů nebo nahoru. No taky stačí jenom držet. Tak to vypadá, že je to hodně odlišná verze teda. Ale bomba. Ty to hází bomby. Ale zase je to hází jenom dolů. Tam to mohlo střílet i nahoru. Život. Skóre to má, ale teda konverze to není moc zdařila. Většinou tady nic není. Jenom občas něco proletí, nebo něco je na zemi. No schválně, kam se dostanu. Si to ještě takhle zahraju. Ježiš, jsem se vyhnul, ani nevím jak. Cože? Ty parchante, co ti ještě takhle zbombarduju? Aspoň jednu bombičku, tak. To vypadá, že je to nějaký miniboss, nebo co? Ježišmarja. Taková mírumilovná hra docela a najednou se zbláznili, to nešlo. No dobrý. Tak je to sice ta hra, ale je teda jako dost slabá. Oproti arkádových automatům je to úplně neporovnatelný. Takže letadla. Tady u toho bose to asi nebudu. To jsem to mohl vzít od začátku možná. Od začátku to bude blíž. Tady u těch baráčků třeba. Tak. A baráky jsou ošklivý. Lepší bude, když tam bude něco na zemi. Nějaký ty děla. Tady to velký dělo. Jo. Tak. Přidat. Backland. To bych řekl, že už... Doufám, je, jo, tohle. Taková divná hra. Takže tu přeskakuju. Pachinko-kun. To bude ta hra Pachinko, ne? No, vypadá zatím, že ne. Zase nějaký RPGčko. Ale jo, vypadá to, že jsou to ty automaty, pačinko. Se k tomu sednu, spustím to a zase to nemá žádný globální skóre. A stejně to, tohle je taková divná hra. Ale tamhle můžu dole něco ovládat, se mi zdá, ale nemůžu a nic nedělám. Ale to je ukončit. Tohle nevím, co je. Už se můžu podívat zblízka. Vypadá. Aha. A tohle je vrátit se. Jo. No, že tohle je taková hra, když tady nemůžu nic ovlivňovat, tak prostě ono to tam samo lítá a to je celý. Jo. Aspoň tu sílu tamhle dole, jak je to kolečko, tak bych měl podle mě něčím s ním otočit, abych mohl regulovat tu sílu toho výstřelu, že všechno lítáš nakonec. Ale to je jedno, stejně to tady nemá žádný skóre. Nebo tady nějaký 2000 něco.
2100, co se stane teď? Konec hry. Dobrý, no. Tak skóre to možná má, ale nevím, jak se to ovládá. Paranoia. Střílečka. A, tak tohle mi je nějaký povědomí. Můžu házet nějakou bombu? Nemůžu. Takže jenom střílím. Tohle už mi povědomí moc není. Co tady běží? To nejde zničit. Téčko, aha, nějaký štít okolo. Dejte mi to! Ne, to je škody. Jak to, že se ty koule takhle jako si dělají, co chtějí? To není dobrý. Tady nejsem v dobrém místě. Tak musím střílet tady do té žlutý. Dobrý. V. O. Proč to střílí? Aha, druhým tlačí. Druhým tlačítkem jsem si ty ovládal ty koule. Tak dejte mi nějaký bonus, ale blbý je, že tady jdu zase od začátku. To je vždycky na těch hrách divný. Tenhle ten tady sype. Tak. Tady mi něco dají. Koule. Jo, druhým tlačítkem si je můžu otáčet. Že já si jedám a zase to minu, úplně stejně takhle si jedám. Zase nějaká housenka. Jo, to je tohle. Já jsem měl být vevnitř. Tak, a teď ho sejmu. Tak, dostanu zbraň. Tak. A tady mě něco... Tady dolů asi nemůžu, tam asi nepůjdu radši. Zase ten parchant. Jsem měl být zase tam. Jsem na jiné straně, než bych měl být. No i když je to jedno, teď už jsem správně. S, to bude rychlost. Jako speed. Jsou sejmuli pod zemí. Možná tam můžu dolů, ale to zkoušet nebudu. No, teďka on to tady mě to ohrožuje. To jsem to asi měl zkusit. B. Co je tohle? Můžu to sebrat. Proč to střílí dozadu, sakra? Otočím. Aha, zajímavý. Tady bude bonus. Téčko další. O. Ale není to asi moc dobrý, sakra, já nic nevidím. No, tak teď se ale musím dolů. To mě nezabíjí, to je dobrý. To nezabíjí. Koule můžu otočit. To radši otočím takhle. Oko. Ježišmarja, co se to děje? Nechte mě. Ne, jdu zpátky, já jdu zpátky. Tak a dvoka. Vůbec nevidím, že by to střílelo. Ale už mu docházejí obláčky, už zase ne. Já mám takový dojem, že mi ty voka berou střely. Au. No, tak to by stačilo. Takže jsou to letadla. Říkám letadla z roku 90. Tak trošku to přetočím zpátky. Před to oko, kde to ještě bylo trošku normální. No, nevím, jestli tohle je úplně normální. Ale tady bych to mohl nechat nějak, protože tady jsou ty brouci. Takhle.
Podle těch by to šlo poznat. Tak. Parasol Stars. Není to náhodou s těma obloučkama duhovýma, jak tam dělám? Asi ne. Asi jo? Asi ne. No, takže to je podobný jako buble, ale to už jsem přidával, mám takový dojem. Hezká hra jde dokonce pro dva, tak se můžu připojit tak. Ale to už jsem tam dal. Jo, je to tady. Takže nic. Tak jdeme dál. Parodius da. To už tam asi taky bude. Tak já bych to tady nezdržoval. Rovnou to čeknu. Jo, tak tady to není. Lítající prase. To dokonce pro dva. Vemu si pras. To není prase. To je chobotnice. Ne, je to jenom pro jednoho. To nestínu. Už mám nějaký power-upy. Teď se to začne měnit. No, sakra. 5000 za zvoneček. A myslel, že bude další zvonek. Ono prd. Jsou tady samý power-upy. A už mám. A bych také radši, kdyby to bylo prase, tak chobotnice jako a divná. Hele, zvonek. Ale já chci nějaký jiný než normální. Tenhle třeba. Červený. Jděte pryč. Musel jsem ho změnit. Modrej. No, já jsem si mohl vzít, sakra. Takže, no, nevím, no. Co to je? Nějaká násoska. Nějaký troubení. To mám místo střílení. Už mi to došlo. To bylo dobrý. Tučňák, taky vyděšený. No, já viděl, že byl nějaký jiný. Hned mi něco dal. Tak mi dává všechno něco. O, co to je? Takový bublifuk. Tohle skoro vypadalo jako boss, ale není. Tak, tohle to můžu zničit. Ono jich je tady víc, těch truhel. Ne. Sakra, ulít mi ten zvonek. Co je tohle za... Co to bylo? Jaký zásek? Co to je? A nebo že pirátská kočka. Jsem jí osmach. Jau, tučňák mi skočil na hlavu. No a teď by hrál druhý hráč. Takže je to pro jednoho. Jsou to letadla z roku 92. Já jsem chtěl vysmažit kočku, sakra. Už byla nějaká očouzená. Tady se ještě směje. Ale tady už je vykulená. Tak já to trošku s tím zacouvám. Tady by to mohlo být dobrý. Asi takhle. Tak. No a teď tady máme tady ty nějaký divný věci. Omakuchi mod. Tohle je, ježiš, co to může být, ne?
něco kuč, nekučí. A Zeky ne, nevím, co je tady ten znak, to je nějak úplně divně nakreslený. Dám to první. I když předvolený bylo tohle, tak já dám tohle. Zase střílečka. Divná. Co to je za divný skóre? Co je to tam uprostřed? Čekaj, hele, teďka až nahraju 10 000. Teď. No jo, to je jenom rozdělený. Jsem nějaký mrňavej. Tohle už jsem rozhodně někdy hrál. Otázka na čem. To radši přeruším, protože se mi zdá, že to je Air Zong. To mi ale nic neříká. Air Zong. Jo, já to věděl, takže nic. Tak pak tady máme něco podobného. Trošku to urychlím. 89. Ježíš, to je tenhle ten hlavomlátič. Červený. Jaký červený? Odsáď nám hlavičku, tak. Jaho. Au. Jsem spadl na hlavu. No, tyhle ty modrožlutý smajlíci. Čekat, vyskočím. Tak, můžu rozdrtit palicí. Tady to myslím mě vyfoukne. Jo, tamhle je mrkev. Tak. Au. Česnek. Když. No, takže to tam ale taky už bude. Jak se to jmenuje? Bong, no. Tohle zong, tohle bong. Červenohlavec s těma smajlíkama, to je ono. Bong's Adventure. Takže taky nic. Tohle bude bong 2. To rovnou odpálím, protože to tam určitě bude taky. Jo, to je taková plošinovka. To už tam je, to je jasný. To je tohle. Bonk's Revenge. A trojka, to je demo a tohle je asi plná hra. 93. Pořád mlátím, můžu zase, jo, můžu udělat hlavoprásk. Když se nechám vyfouknout. Ježišmarja. Je, ono mě to hned vyfouklo, to je škoda. Ale jo, to je ten díl, to jsem taky hrál, no. Jsem tady chodil s tím obrovským. Mám takový dojem. Tak. A tady ty smajlíci už nejsou tak hezký. Jako ty modro-žlutý. Ty jsou tak ošklivý, až jsou hezký. Tyhle už jsou normální. Tak jo, to je tady ten obrovský, no. Trojka. Tak. Zase nějaký pačinko stroj. A pak tam vidím další dvě hry, které se přidávat nebudou. Pači slot. Jasně, že jsem profesionál. Ježiši Maria. Tady vždycky, když dopíšu až na konec, tak by to mělo skočit na end. Ovary. Proč to nejde potvrdit? Start. Aha. Abych nemusel hledat, kde se to má potvrdit, když už jsem napsal konec. Nebo celý jméno, ne konec. Ježišmarja, to tam se překládat, jo. Kegoyario. Koube Mikaro. Asi nebude úplně správně přeložený. Oseke, nebo co to je?
Yuriko. To je asi název týhle ženský teda. Název jméno. Yuriko. Jasně, jen už mě puste hrát. No, a tady zjistím, že nemám skóre. I když tady u toho by vždycky mělo nějaký skóre být, jo, tam je, ale zase nevím, jestli se to sčítá, kdo ví, jak se to vůbec spustí, takže buď tomu nerozumím. Asi tomu nerozumím. Tak Populous, no to nemá smysl ani spouštět, že jo, to skóre nemá. Hudsonsoft, no tohle bych nechtěl teda portovat na něco. Tutorial Conquest. Start game. No, tak a jo, možná nějaký skóre tady někde bude. Já tady můžu upravovat krajinu. Já jsem ho zničil barák. To jsem nechtěl. Jsem to chtěl tady jenom trošku vyrovnat do roviny. Tohle už je moc velká rovina. Tak kopeček, tak takhle rovina. Tam dole už rovina nejde udělat v tom hnědym. A jde udělat rovina ještě tady vejš. Určitě jo. Jde? No. No a nějak se musím dostat ještě tady do menu, jo. No a ještě tady je milion věcí. Co by mohlo být nějaký skóre? Nějaký info? Otazník to nebude, můžu to zkusit. Ne, to se jenom tamhle dívám na mapě, co tam. Taky šipky jsem tam taky ne. No, to nevím, tohle vůbec, jako bych... Já nevím, jak se to ty lidi mohli naučit hrát. Pokud k tomu měli nějaký návod, tak asi dobrý, no, ale... Populous, no... se podívat. Ale jsem se nechci dívat. Jsem se chci dívat. Ještě tady není zamítnutý. Tady v tom, tak já ho tady zamítnu. To je. Proč se mu to nelíbí? Z nějakého důvodu se mu to nelíbí. To uděláme snímek asi. Teď už se mu to líbit bude. Tak. Power Drift, tak to bude závodní hra, která skončí zase nepřidáním. 1988, když je to takhle starý, tak by to možná mohlo mít skóre, ale nebude. Ty vodu, co to je? Sakra. Tak tohle jsem ještě nehrál. To je zajímavě zpracovaná trať. Takový válce. Který ale nemají vypadat jako válcem a to připomínat normální cestu. Bych řekl. 166, já nemám zařazíno. Zařaď dvojku, tak teď. Už to jede líp. Ne. Jsem projel kolo, protože možná, že jo. Jsem čtvrtý. Včera už jsem projel hromadu kol, třetí jedu. To jsou teda krátký kola. Sakra, vynáší mě to. Čtvrtý kolo jedu. Tak, teď se zatáčí jenom doprava, to okruh. Sakra. Dobrý, jsem furt čtvrtý, když jsem něco předjel, teď ne. Hele, ono to má skóre. Game over. Dobrý, ale má to skóre. Tak jo. Tak, závodní. Taký ver roku 89. 8. 88. Tady můžu někde. Kde jsem potkal nějaký to auto, ale kde bude vidět i nějaká silnice normální. Třeba tady. A ještě tam bude něco lepšího. Co tady? Já bych tam chtěl... To nic není vidět. Tady to bych tam chtěl, tohle. Když tak to tam dám samotný, no. Že v tom
kopci jsem zrovna asi nikdy nikoho nepředjel. Teď. Takhle, to vypadá zajímavě. Tak. Dal jsem tam správnou kategorii, závodní. Určitě jo, proč bych tam dával něco jiného. Tak, Power 11. Co to je? To se mi nelíbí, chce to nějakou kartu. No, takže, ježišmarja. No, tohle chce nějaký propojování. Koukat se. Zkusím tohle teda, to určitě nepůjde. Když to chce tady ty nějaký další karty, nebo co. Fotbal. 30 minut, ale běží to rychlejš. A tohle vypadá zrovna docela hratelně. Fotbal. Nemá skóre. Fotbal. Tak, Powergate. To nebude sport. Ale budou to stíhačky. Ale já jsem čekal simulátor, ono je to střílečka, ještě taková nějaká pěkná. Au. Co to je? To asi se střelit. Jde to se střelit i ty rakety. To mohli se radši vyhnout, to určitě mělo nějaký power up, byl to červený letadlo. Zelený ty nemají power up, ale tady bude červená, je? Není. Podle mých výpočtů to mělo být. Zezadu ne, teď to zkazili úplně celou hru. Jsem hodil bombu. Je, ale tohle zelený chci se střelit? Nic jo. Tak si aspoň tady vemu tohle. Ježiši. Ale tam něco je na sebrání, ale tohle to bude zničit. Aha, teď už házím bomby dolů. Skóre a soso, co je co? Soso skóre, soso, co nevím. Super skóre. Asi high score, myslí. No, ale tímhle to zkazili, že lítají zezadu nepřátelé. Kdybyste někdo někdy dělali střílečku takovouhle, tak to prostě se nesmí tohle dělat. Tím se to zkazí. Člověk si myslí, že tady v klidu, kouká dopředu, co se děje, a najednou zezadu něco vyletí a zabije ho to, jenom že to do něj nabourá. To je prostě blbost. Stejně tak druhý zákon je, že když jsem u nepřítele blízko, tak nemá střílet. To většinou platí teda u stříleček, který jsou vidět zhora. Jsem třeba nad tankem. Když jsem nad tankem a on se usmyslí, že vystřelí, tak nemám šanci nikam uhnout, protože jsem nad ním. Jo? Tak mě hned sejme. To je druhý zákon, který se musí dodržovat, že když jsem blízko u nepřítele. A pak to jde i... Oh. Pak to jde i využívat právě. Naváděčka speciální. To zaměřuje samo. Pak to jde i využívat, že když nechci, aby mě někdo ohrožoval střelbou, tak prostě přiletím k němu a on přestane střílet. Samozřejmě nesmí to být boss a podobně, no, ale normální nepřátelé. No už mi to došlo, ty naváděčky. To byly dobrý. Jo. No ještě určitě bych našel ještě nějaký zákon stříleček, který je nutno dodržovat. A teď mě nenapadá. První je útok zezadu, druhý je střílení, když jsem blízko. Já jsem hodil bombu. Nějakou. Já mám nějaký bomby, ani o tom nevím. Ježiši. No. Mám nějakou bombu, určitě hodím. Ne, tak jsem možná bombu nehodil. Co se stalo, sakra? Oni jsou moc blízko. Už. Dopředu jeďte, sakra. Takhle v životě nezabiju.
Tak, au. Jedna rána je po mně. A ještě mám dvě rakety. To bych měl dát. Jak to, že mi to střílilo tak málo? Tady to pálí jak blázen. Teď? Tak, to je ono. Co on to tam vystřelí vždycky za takový šáň? To je asi, že se rozjede dopředu, nebo co? Takový záblesk. To není dobrý. Ale ještě mám životy. Dobrý. Jdi pryč. To je... A... Jezlík. Já myslím, že mám ještě život. Tak já se na tam zase nepodívám. Ale dobrý. Zajímavá hra. Letadla z roku 91. To bude nějak víc. No tady jsem hodil tuhletu bombu. A to jsem měl sebranou. Jo, tamhle mám krát jedna. Vedle životu. Tak potom jsem taky hodil nějakou bombu, ale pak už jsem nic neměl. Tohle by mohlo být dobrý. Power Golf, no, tak to nemusím ani spouštět. Ale zase se můžu podívat, jestli to není třeba minigolf ze zhora. Není. Ten by mohl být hratelný. Tak, tady budou, tohle budou všechno fotbaly. Já se podívám jenom tady na první. Je to fotbaly, tam něco zeleného. Tak, sports. Zkusím. Ne. Počkat. Ale to už jsem taky viděl. To už jsem asi zamítnul. No, anebo jsem to přidal, ale spíš jsem to zamítnul. Tenis. Jeden tenis jsem nedávno přidal. Ten byl docela dobrý, hratelný. A šli, byl i bodovaný. Jak vypadá tohleto? Takových obrazovek, než ta hra začne vůbec. Ale to je asi... Ne, to nebude on. Čekaj, já ti dám takový podání, že to nezapomeneš. A tohle není ten, tohle není on, tenhle je takový nějaký neohrabaný. Jo, loba. Tak tady máš zase lob. No to ani nevyberu. Zkusím druhý tlačítko. Jen co podám. Prase se mu hodil. On mi neuznali při podání, to je podvod. Tak dělej, podávej. Čekám. Jo, já? Jak to? Jsem neviděl, že mám míček. Tak, a doleva. Já jsem říkal, že chci zkusit druhý tlačítko. Ještě jeden pokus. Můžu to dvakrát failnout, že jo? Prase. Jsem to dvakrát failnul. Krucinál. Zase prase. A druhý tlačítko, teď mi dal prase von, to je takový. Parchant. No, tak tady. Tady nic, no. Zase tenis. Já ty tenisy snad zkusím, druhý tenis, no. A tohle vypadá se nějak komplikovaně. A tohle už jsem viděl. Tohle ale taky nebyl ten tenis, co jsem přidal. Tohle nějaký divný. Tam ten byl i docela hezký. Já neumím ani podat. Tak teď. Dřív musím. To nebylo dřív. Tak teď jsem se ale viditelně vůbec netrefil do toho míčku a uznalo to. Ale počkat. Ta tabulka mi je nějaká povědomá. Ježíš. Ale tohle jsou nějaký malý postavičky, tam to bylo pěkný. Ale kdo ví? Já už nic nevím. No to nevyberu. Budu stát tady, nikam se nehnu. Tam určitě bude hrát. Co to je? Teď ti to nasolím. Prase.
To mi jde nejlíp. Jo, dokázal jsem. Jo, jsem ho i obehrál. Nebo ne, nebo to byl faul. Nebyl to faul, tohle byl faul. Takže už vedu, 30-0. Já jedu. Ne. Počkej. Když on se zastaví a máchne, proč nemáchne za běhu? Už to dorovnal, sakra. Teď ti to tam prdnu. Co to je za lobáka? On to dal. Už vede. Ta grafika těch lidiček se mi nelíbí, ukrutně. Počkej! Kruci. Sakra. Zadribluju. Co to je? Lopne? Ještě mu tam takhle blbě naběhnu, aby to tam dal. No, tak to by stačilo. To by možná šlo počítat, tam nějaký body byly. Ale na rozdíl od toho tenisu, co jsem přidal, tak tady v tom jsem se moc nevyznal. Nebyl jsem nějaký baseball, ne? A to vypadá, že od stejné firmy, no jo. Tak to bude taky baseball tohleto. To ani nespustím. To nemusím ani spouštět. Čekám, to asi tady upravím kabel. Tak. Psycho Chaser. To bude o nějakým utečenci z Bohnic, který bude pronásledovat někoho. Už je to tady. Ježiš. Já chci tam tuhle zbraň, tak. Si můžu měnit totiž, jak tak vypadá. Už jsem sebral dva power upy a nic mi to nedalo. Teď mi to dalo nějaký rakety. Levo heň furt sbírám a nic. Možná je to jenom účinnější. Co je tohle? Ne. Změním si zbraň. Aha, to mi možná dává jinou. Jiný power upy. Tohle je ta boční. Au. Kolik mám životů? Mhm. Já jsem si to nezlepšil. Sakra. Radši si nechám tohleto. To je zase od začátku. Jo, to je zákon číslo 3. Už ho tady mám. Když umřete ve střílečce, v letadlovce, tak vás to nesmí resetnout někam zase na začátek, abyste jeli to sami znova. Hezky se máte připojit tam, kde jste byli. A pokračovat dál. Takže to už jsou 3 zákony stříleček. No, je to stejně jedno, kdo by dneska dělal kouhle střílečku. Ale občas někdo udělá. Měli by se dělat víc. Že známe to. Proč tamhle mám F1? Jež. První střela mě trfí. Teď si zkusím koupit fire. Tak to nejde. Ještě jsem mohl zkusit doleva doprava. No a zase jdu od začátku. Mi neříkejte, když jsem byl už na konci. Asi jo. No. Tak teď doleva doprava. Ne, nic. Tak já nevím, k čemu to tady je. Možná, když to dohraju, tak pak si to tady budu zvyšovat. Tak nevím, proč je to tady teď, ale. Zkusím to hrát tady s těma naváděčkama. Možná by to taky šlo.
Tady sice to nezamete tak rychle, ještě k tomu mám ty rakety, ale zase je to zamete i za rohem. Tam bych se musel normálně přesunout a někdy se tam ani nepřesunou. Takže možná docela dobrý zatím. Jako jednodušší. Ale proč to střílí do zdi, když to má střílet do něj? Místo, aby si to vybralo ten nejbližší cíl, tak si to vybralo ten cíl úplně napravo, který byl za skálou. No ale s těma zadníma výjezdníkama si to poradilo dobře. To zase jo. Tak, teď se budu jenom vyhejbat. Co není zase tak jednoduchý, on střílí hrozně rychle. Jo, a další pravidlo, ale to není spíš pravidlo, to je spíš doporučení, je, že je lepší udělat pomalejší střely nepřátelský, pokud to je nějaký speciální laser třeba, který je o tom, že vystřelí rychle, občas u nějakých větších věcí, tak je lepší pomalejší střely, ale aby jich bylo víc. To důvod začátku, to nejdu. To je furt stage one. Ale, takže to byl boss a já jsem furt v prvním tom. Já jsem se o to zasek. Já myslel, že přes ty kola můžu, že nemůžu jenom do strany. No dobrý, takže tohle je letadlovka, protože samo to se posouvá. A nebo je to na jedné obrazovce, což není, takže logická to není. Letadla. 90. Tady u toho auta to bylo zajímavý, tak jestli tam něco poletí tady. Takhle bych to mohl nechat. Puzzle boy. To bude z nějaký přesouvání beden, ne? Jak se to jmenuje? Hele, tohle už jsem někde viděl. Ty panáčky. Ten, jak se to sakra jmenuje, ten stěhovák. No, vypadá to podobně. Tak, tohle jsem nehrál. Proč to nejde otočit? No, tím jsem to resetnul. Tady to otáčím, to chápu. Jo, takhle. Aha, ono to nešlo. Zas to nemá nikdy skóre, proč? Že si tady můžu zase vybírat nějak milion všech těch. Proč nemůžu normálně jít jeden level za druhým? Aha. Tak to jsem asi zmrvil. Takže jsem znova. Určitě takhle. Aha, to je zajímavá hra. Jenže nemá skóre, tak ještě tohle zkusím. Tak, když tohle dám dolů, tak mi to nepomůže vůbec. Takže tam musím dát dolů tohle. A to dolů nedám, tohle můžu dát nahoru. To jsem si nepomohl, tak ještě nahoru. Tak, jednoduchý zase. Tak si dám nějaký těžší, který vůbec neudělám. To je 20. Tak jak se to sakra spouští? Vyberu to. A tady jsem nic jiného nikdy nedával. Tak dobře, zkusím tohle. Vyberu tohle. A hraju. Co je tohle? Novinka. Tak ono to nejde přeskočit, nebo... Teď když dám tuhle volbu, teď dám třeba 6. Tak to jde. Tak tohle budu muset asi... takhle ne. Se tam nedostanu. Takhle zpátky.
Sakra. Takhle. Tak. To jsem si vůbec nepomohl. Takhle s tím nehnu. Že se mi začalo spustilo zálohování, jsem tam zase, kde jsem byl. No, tady bych potřeboval projít, což neprojdu. Tady mám něco blbě. Když tady to vohnu, tak tudy neprojdu. To dám sem, tak to nevohnu. To taky nevohnu. Že by to mělo být nějak jinak, ale jak? Konec. No, teď jsem v té samé situaci, akorát z druhé strany. Jsem tady. No, a teď když chci ten poslední level. Čekat, má to vůbec kouré. Tak to nejde. Taky nejde, nejde, nejde. Ale tenhle jde. Ježišmarja. Takhle. No to bylo lehký. Co je tady to dole? 8-3 s 2 triliardy 1. To je skóre, jo. Dejte mi nějaký lehkej. Teď se chci podívat na skóre. Musím tohle. Tohle určitě sem. Teď už se tam nedostanu. Musím resetnout. Ale co já tady můžu dělat? Tohle. Takhle. A tím jsem skončil. Reset. Tohle otlačit nemůžu. Nahoru dolů nepomůžu si ničím. Takže můžu buď tohle otlačit, anebo tohle. Když otlačím tohle, tak už nesmím otlačit tohle to takhle, protože teď už se tam nedostanu. Tak znova. A proč bych měl otlačit tohleto? Ne. Takhle, takhle a sem. Čemu mi to je? Když tohle dám sem, tak už se tam taky nedostanu. To mi museli dát zrovna teď takový těžký. Já chci ještě jeden udělat, abych zjistil, jestli to skóre s triliardama se nějak změní. Aha. Cože? Jo, takhle. Tak. To sem zahodím a jdu. Tak. Kolik mám triliard? 83, 2 triliardy, 9. To je, může být. Asi je to skóre, ale pro boha. Se snad ani nevejde do databáze. Ještě zkusím jeden. Pane bože. Určitě se musí začít tudy, ne? Tak znova. Tudy. Když sem vlezu. Znova. Já nevím. Já chci jiný level. Dejte mi jiný. Nějaký, který můžu udělat.
smyčku. Ježiši Kriste, něco jednoduchého tam nemáte. Tady si dám zase nějaký poslední, ten byl jednoduchý. Ten nejde, tak tenhle. To nevypadá moc jednoduše. Tamhle to dole se nebude moc otočit. Vůbec. Takže já můžu hnout jenom s tímhle. S tímhle taky, jo. Aha. Tak s tím jsem nepočítal. Tak co když bych hnul? Tohle teda taky můžu otočit. A jo. Takže takhle určitě musím začít. Ne, tak takhle rozhodně začít nemůžu. Tohle otočím, když můžu. Tak. Když tohle otočím, tak si to zavřu. Teď si to můžu otevřít. Teď můžu vylíst. Jsem tam, kde jsem byl. Když tohle otočím dolů. Tohle otočím nahoru. Proč bych to dělal? To mi není vůbec jasný. Možná, kdybych měl tohle otočený nahoru, tak by to bylo jasnější. Teď už to nezjistím znova. Tohle to dám sem. Nedám. Počkat. Tohle musím otočit. Ne tohle. Jo, musím. Musím otočit. Tohle takhle. A je mi to k ničemu. Tak, teďka. Narovnám tohleto. Otočím tohleto. A tohle jsem chtěl mít jinam. Můžu to tam dát ještě? Nemůžu. Můžu. Takhle jsem to chtěl. No a je mi to k prdu. A kdyby to bylo tady dolů, jako to bylo předtím, tak je mi to taky k prdu. Sakra, dejte mi ty jiný level. Já už to nezjistím. 12. To vypadá jednoduše. Až podezřele. No co to je? Tam se mi zavaří mozek a tady to prostě jenom posunu. 120 kvadrilionů R. Tak to nebude skóre. Proč? Já jsem chtěl sakra, aby to bylo skóre. Někde nějaký. No co tady s tím? Co je tohle poslední třeba? No to je pro dva. No jo. Ne, taková hezká hra, ona nemá skóre, sakra. Puzzle boy, takový škody. Puzník. To znám, to slovo. Ale jestli to bude nějaká známá hra, to se neví. Má to skóre, to je dobrý. Co? Aha, už to přesouvat. Nahoru ne, jenom do stran. Tady dvě stejný u sebe. Aha, takže dvě stejný na sebe prasknou. A už jsem skoro tuhej. Tady to nemůžu nic s tím dělat, nemůžu. A proč tady dole, tohle tady jezdí? Já to můžu sem vyhazovat. Aha. Tady ty bomby. Jsem chtěl dát na sebe ty bomby, sakra. No, jaký závislosti tam padají ty nový? Ale dochází mi čas. Co mám dělat? A tady by padly tři, ono mi tam spadne kostka, ještě game over. No tak něčím si tam evidentně musím prodlužovat čas. Dobrý, to můžu přidat. Logický.
Rok tam, myslím, byl 90. A nějaký screen. Tamhle mi to ukazuje tři modrý vedle sebe. Nevím, co to má znamenat, jestli mohl odbouknout tři kostičky vedle sebe, abych se dostal dál. Možná, že jo. Tak třeba to tam pošlu. Kvíz. Tak kvíz japonsky, ten určitě přidat nebude. Tohle už jsem taky někde viděl, takže jsem to nepřidal. No jo. Tak to nejde. R-Type Part 1 a Part 2. Hra rozdělená na dvě. Au. Skóre to má 1800. Jestli je to skóre teda. Ale přijde mi divný, že by to tam ještě nebylo, tato hra. Pak to čeknu. Tak asi se do toho prostředí, kde není vesmír, nedostanu, jak tak koukám. Tohle sejmu, on ještě vystřelil. Nechte mě, nechte mě, nechte mě! Tohle je přesně ono. Žádná střela na obrazovce, ale když už tam nějaká vznikne, tak dokáže hráče ohrozit tak, že, nebo ho rovnou zabít. Tak, už je to dobrý. Aspoň teda, když nepůjdu zezadu. A tohle asi nevyblokuju tady tím štítem. Co tady sypeš? No, dobrý. Tak, já se teda ještě radši podívám, a ne, napíšu tam jenom tady type. Je tam přidaný. Takže tohle přidávat nebudu. Ale tady je ještě R-Type Part 2. Co to je? Part 2. Zajímavý. Mě zabije bonus. Tak tohle sejmu. Ty trosky už sejmout nejdou. Jdou? Aspoň blikali, no. Bonus mi ulít. Ježiš. Já jsem mu neustřelil hlavu. Ještě, že mi to sem přišlo vhod právě. Já jsem se spolek, že mě to ochrání a ono ne. Já se od začátku. Co jsme si říkali o těch pravidlech? Jo, tohle mi dá jenom rychlost. Tohle zase rychlost, jo. Je to možný? No tak. No tak to je těžší teda. Takhle bych to mohl. Když tam je nějaký kas grafický. Radši to posunu kousek dál. To víc. Takhle bych to mohl. Oříznu to. Aha, jsou to jasný letadla. Ježíš, já nevím rok. Musím zase na začátek. No a tady ho ještě ke všemu stejně nevím. Co je tamhle nahoře? Sakra. Tak to budu muset někde vyřešit. Tak kde je ten obrázek? Tady.
tady. Tak. 89. Ale to je arkáde. Jo, takže to je podle mě, možná to bude druhá část té jedničky prostě, že to bude, jak jsem říkal, půlka hry a půlka hry. No ale to mi nevadí. Dá se to vrát jako samostatná hra, jenže já bych potřeboval, kdy to bylo releasenutý. Jo, tady je rozdělená ve dvě verze. iPhone. X. Tady. Jasně, nestačila paměť na všechny úrovně, tak to rozdělili na dva. 1988. Oba díly. Jo. Ale nevyšly ve stejný datum, ale ve stejný rok. Tak 1988. Tak. Zajímavý je, že tam ta USA verze je jenom jedna. Je otázka, jestli jsou tam, jestli je tam všechno dohromady, nebo jestli ta jednička je jenom ta první část. Tak co je tohle? Lepus. Lepus, to mi něco říká. Králík. Ve vesmíru. Co je tohle? Jaký divný hajzl papíru? Raketka? A tohle to je co? Nic. Víc raketek. Radši hodím bombu. Misile. Aha, a když hodím tohle. Jo, to jsou bomby. Ty raketky jsou bomby. Co je toto? Můžu sebrat? 3000. Nějaká troska. Tady hodím bombu. Králík je zlej. A mrkev. Co to je? Ale já nestřílim. Asi jsem nesmrtelný. No jo. To je moje zbraň. Já jsem zbraň. A jak zjistím, kdy to přestane? Asi když pustím. Já jsem pustil a přestalo to. Pustil jsem střelbu. Jau, jau. Já jsem si nevšim. Já jsem viděl mrkev a už jsem nic na nic jiného nekoukal. Skóre to má, je to dobrý. Akorát, že tohle králíka už jsem někde viděl. Takový pocit, jestli to tam náhodou už nebude. A rozhodně takhle daleko jsem nebyl. Protože já většinou hry přidávám tím způsobem, že jakmile zjistím, že to má skóre, je to třeba takhle střílečka, tak to nehraju a hned to přidám. Ne, já myslel, že to rozbiju. Ne, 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 ne. Nějak mě to vyšokovalo. Já mám pěsťovku ještě? Já můžu přistát a chodit. A rychle chodím. A tady nemůžu přistát, jenom úplně na zemi. Neprostřed, no jak tady to mám přežít, když oni tam na mě číhají. Mrkev mi spadla dolů. Sakra. Pryč. Čau. Ne. Ještě jeden život. Ne. Tak jsem skončil. Tak a teď se musím ještě podívat. Sonic Wings, jo, co s tím mají společného Sonic Wings? Takže tady něco máme. Uhum.
Domácí verze Rabbit Punch. Tohle je furt domácí verze, když je to stejný systém. Tady nebude. Ale Lepus. Tam taky nebude. Tak to bude asi na jiný platformě jsem to hrál. Takže to přidám. 90. Letadla. Vypadá to docela jako dobrá hra, akorát, že ty střely lítají nepřátelský moc rychle. Takhle bych to nechal. Ne, takhle ne. Tohle je lepší. I když je to stejně furt takový divný, jo, ale lepší už to asi nebude. Tak, co tady máme dál? Racing the Machine. Moje oblíbená firma. Co to bylo? Jsem nějak nerozeznal, co to bylo za obrázek. Tak, pro jednoho hráče. Ne, se nechci podepisovat. Kruh. Můžu si vylepšit motorku. Kde pak asi jsem? Nahoře? Já nejsem nikde. A už jsem nahoře. Zajímavá silnice, zpracovaná. A plynulá. Zatáčka doprava. Uber. Takový plynulý hraní tady, to je dobrý. Že je udělaný, že silnice je jednobarevná. Au. Ne, není, jsou tam taky proužky. No. Ale v okolí je víc výraznější obarvený, takže byl proužkovaný, aby bylo vidět, že jedu nějakou rychlostí. No, tak tohle se musí víc technicky jezdit. Dobře, no, ale skóre to nemá, jak tak koukám. Já to zkusím dojet. No, ale kolik to má kol? No, takže teď bude zatáčka. Ne, já jsem šedivý. Takže já mám trochu rovinku, trochu zatáčku málo, to vyberu. A plný kotel. Kolik jedu? 280, sakra. Teď bude velká zatáčka, musím brzdit. Dobrý. Můžu přidat. Ještě brzdit. Ale že mi nesvítí brzdový světlo, když brzdím, to je teda velký mínus. To tam mohli udělat ty čtyři obarvený pixely jinou barvou. Teď bude rovinka, nevím, proč to teda vypadá jako, že je to křivý. Aha, protože jsem u strany. Teď bude zatáčka doprava. Brzdím. Brzdím. Kolik jedu? 200? Ty vado. Ani nevypadá. Tak tady se musí dost brzdit, ale tak jako dobře. Jako takticky, teď bude největší zatáčka. Já jsem brzdil málo, ale vybral jsem to. Dobrý. Teď zase doleva. Padesát to snad ne, jsem si asi blbě najal. O životě nedoženu. A kdybych na začátku jel dobře, tak bych ho určitě dohnal. Malá zatáčka, tady brzdit nemusím. Až tady. Tady už bych trošku měl. Ale zase není jak extra. Trochu podřadím. Dobrý, už to můžu sehnat. Tady už bude rovinka. Hele, on už dojel. Já budu asi okolo později, ne? Nebo že bych teď to taky dojel. No, dobrý, to jsem nebyl tak špatný. Na to, že jsem měl poprvé, no, tak tady mám časy místo skóre, to je pěkný. Pozice šestá. OK, dáme.
celkem šestý. Jo, tak to byla kvalifikace, teď jdu teprve závod. Ale tak na to už nemám nervy. Takže dáme si závodní, ale ta byla pěkná. To bych chtěl prozkoumat, jestli nemá po tom bodování. Raiden. Ten tam je, to vím. No jo. Rastan Saga. Tak to nevím, jestli je tam Rastan. To jsem hrál na Commodore 64. Snad jinde jsem ho... Jo, někde jsem ho taky ještě zkoušel, ale jenom. Ale pořádně jsem ho hrál. No, pořádně, dřív. Nevím, jestli se tomu dá říkat pořádně. Ale na Commodoru. No, to vůbec není ono, tato ta grafika pěkná. Musí být pořádně. Ježiš. A to skóre. Level to má. Jsem něco vystřelil. Tak tohle mám nějak přeskočit. Pryč. Dobře. O. Jak to, že mám furt level 0? Chci level 150. Ne, nepůjdu tam dolů, nepůjdu, jsem říkal. Jsem už budu muset. Sakra, takhle umřu. Já musím zjistit, kdy dostanu ten level, jestli o něj nepřijdu. Což bych asi neměl. Takže by se dal počítat level. Mám plnou životnosti. Co to je? To chci. Dejte mi to. Vím, že bych něco dostal teda. No, ovládání je takový špatný. Takový nemotorný. Tak tu vránu tam nechám asi, nebo co to je. Tamhle nahoru nepůjdu. Tady v bezpečí hezky dole. Jsem někde dál. Zase velká postava, ostatní jsou taky velký. Už, on jde ke mně. Co tady s tím? Já to chci. Tak to nevím, co s tím. Bych mohl dostat nějaký bonus z toho, když to rozbiju. Nějaká schovaná bedna nebo něco. Ještě si pamatuju tenhle ten útok dolů ze skoku. Říkaj, teď to svítí. A teď to taky svítí. Tak nevím. Ale teď je to pěkně zpomalený teda. Asi proto, že je tady hodně těch rozbitelných kostek. Ještě tam chodil nepřítel. Teď už je to zase rychlý. Nevypadá to jako dobrá hra na Commodore. To bylo lepší. Kostky jsou tam asi jen tak. Tady ty. Nebo nevím. Co je tohleto? Co tady? Aha. A hele, tohle vypadá jako boss. Nech ne. Ne, co to má za vlasy? Co kreje? Zase je dobrý. Mám furt level 0. Fuj, jsem zabil jen tak tak. Ale je taktika 0 teda. Mám se brát? Level 1. Už mám jeden bod. Ale on to má skóre.
Tak dobrý. Co to je? Co když to zabiju takhle? Píchákem dolů? Ne, to nejde zabít asi. Trpajzlík. Au. Jsem mrtvej. Tak, hele meč. Co to je? O, tak to jo. A co tohle? No, tak to je paráda. Takový mečíček jsem se bral a teď mám takový kinžál. No, ale ono to, mám tři lebky. Už jenom dvě. Už jenom jednu. Než jsem si to z těch prohlídl, tak to umřelo. Co to je? Nějaký boxerky nebo co? Já jsem Wolverine. Jak si tohle? To všechno umře, aha. Ne, ten meč se mi líbil víc. Můžu i nahoru hrabat. Pajzlíku. Jau. Umři. Tohle nemá žádný dosah. Au. No, mám zase začáteč. To mě tak rychle zabilo, jo. Co to mělo být? Pryč odsaď, sakra. No jo, nějak rychle mi ubejvá životnost. Je? Tam jsem doufám měl. Neměl. Mám nějak hodně životů, se mi zdá. Nemám doufám nekonečno. I takový hry jsou. Aniž by si to tam někdo dodal. No tak jak mám tohle zabíjet, když nemám střílení? Sakra. Ne. No. No, jako Rastan na Komouši byl lepší, musím říct. To jsou plošinovky, tady určitě bude nějaký ještě Rastan jiný někde. Bych řekl, že to bude plošinovka. Komodor. Plošinovka. Tak, z jakýho roku? 90. Nějaký ten screen pěkný by to chtělo. Tady to není moc hezký screen. Možná jsem měl vzít někde na začátku. To vemu od začátku. No, tady to bude stačit. Někde, až to bude zajímavější. A třeba tady. Tak. Říznu to. A můžu to přidat. Jo, on to je Rastan Saga 2, tak proto je to jiný. A horší. Rock on. Že by hudební hrál, to asi ne. Já jsem to odmačil. Dejte mi tam rok výroby. Ne. To bych chtěl moc. Já to už hraju. Strašně pomalá raketka. Mám tady nějaký body, ale je u toho dolar, takže to může být nějaká měna, za kterou si něco kupuju. Jak se ta raketka animuje hezky, jak se naklání. Už mám vyšší rychlost, už je to trošku k něčemu. Laser. Aha, druhým tlačítkem mám nějaký tohleto. Já jsem nějak moc rychlej, sakra. Nějaký splašený. Point. Tak to bude asi skóre, no. Žádný laser nemám. Takže zase úplně od začátku. Laser.
nevím, další rychlost asi nechci radši. Tyhle ty turbo nepřátelé. Proč mi tady dávají miliony rychlostí? Já spíš chci zbraně, co to je? Taký... Nic to nedělá. Au. Já jsem mu hejbal. No, tak to bude asi skoré ty dolary, no. Budu tomu věřit. Tak letadla. Rok mi to nedalo. Tak to musím zase googlit. 89. Tak, tady si vyberu nějaký screen. Třeba tenhle. Přidat. Ryukyu. Je, to je tenhle ten prďola. To už jsem tady měl přece. Jak si volil to střílení do všech možných stran vlastně dokola. Co to je? Easy. Ježiš, to jsou... Jo, to jsou karty. To už jsem někde hrál. A teď je otázka. Jestli to jsou ty, co myslím. Asi ne. Skóre? Tady nějaký je. Teď ještě jak se to hraje. Desítku na desítku. Nebo stejný symboly. No, takhle. Zkusím stejný symboly tady. Tady mám tři stejný. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Tím jsem skončil. Tady mám desítky. Tak to asi taky nezabere. Tak co by tady mohlo zabrat? Dostal jsem 200 bodů. Jako za tu řadu. Tak se spočítala řada, jo. Řada a tam mám co? Dvojici tam mám. Co když dám tohle sem a budu mít všechny stejný? A jo? No jo, tady to píše dole. Jedna P, jeden pár. A tady mám flash. Asi se tomu říká. Dobrý. Tak to je logická hra. Radši si to vygooglím. Něco takového jsem už někde viděl. Ale to asi nebylo na PC Engineu. A to tady asi nezjistím. To jsou kolikrát takové věci, který solitaire poker. Ani Google nezná. Kde je PC Engine? Tady. Bylo to portnutý do arkád. A na co to vyšlo? Nets. Neznám. A tady to bylo... Na arkády to bylo portované. To nevyšlo poprvé na arkády, zajímavý. Pak, to bylo portnutý na PC Engine. 90. A PC Engine verze byla portnutá na Sega Game Gear. Já nevím, kde jsem to hrál. Kde jsem to mohl hrát? Tady jsem to nemohl hrát na ničem, já jsem to někde hrál. Hrál jsem to na tomhle. Solitaire poker. Zkusím si vyhledat poker. To je divný. Zvláštní. Nějak se mi to furt nechce zdát.
Takže. Počkat, PC Engine Super Graphics je známý jako Super Graphics. Je to home video game konzole od NETSu. Engine, tady na to se podívám, ještě tady ty náhledy si trochu projedu. Super, no to je opravdu hodně užitečná stránka. Jo. Hlavně, že je tady takovýhle bullshit, ale na tu stránku, na kterou se chci dostat, tam je tohleto. Nic. No nic, tak já nevím. Nevím, kde jsem to hrál. Možná se mi to zdálo. Tak to přidám 90. Je to teda logická. Ale to vlastně můžu nechat. Oříznu. Odešlu. Tak, co je tady dál? Sadakichi 7 Series. Co to je? Ohatsu. Na Jimmy. Dáme Ohatsu. Přetočit. Tak to je nějaká adventura. Já nerozumím. Saigo no něco. Ninja Spirit. Jsem asi už je přidal. Jo, tak to jsem určitě přidal. Ninja Spirit, to asi ani nemusím tady hledat, ale stejně to tady vyhledám. PC Engine je to tady. Salamandr. Dva hráči. Tak možná, že když mi to nešlo přepnout, tak jsem nezmáčkl ten select na ty dva hráče. Ono mi to nestřílí. Jak je to možný? Protože mačkám špatnou klávesu. Proč to začíná tak, že to tu raketu vystřelí? Vyšle jí to takhle dopředu? No, tak teď musím druhým tlačítkem střílím boční střely. Tak to bylo rychlý. Ale mám takový dojem, že to by tady už mohlo být. Nemohlo. Co na to řekne Google? 91. Vypadá, že Engine, že to bude opravdu. Co je tohleto? Je zase druhý název, oni všechno musí pomenovávat 50 názvama. To je hrozný to lidstvo. Tak ani to tam není, tak já to přidám. A ještě ke všemu to jde pro dva. 91 letadla. Tohle je dobrý. Tak. Přidat. Tak, co tady, kolik je tady toho otcu? Ježišmarja. Otcu je toho vždycky nejvíc. Sekigahara.
To bude něco složitýho. Nějaká strategie nebo něco takovýho. Přetočit. To už jsem já. No jo. Nerozumím jazyku. Mahjong, ten nebudu zkoušet. Šanghaj. To už jsem tam ale přidal. To mě baví vždycky. PC Engine. Jo, ono to nemělo skóre. Tak jsem to tam nepřidal. A třeba tohle bude mít skóre. Japonská verze. Nevypadá to. Tamhle dole je jenom číslo, kolik mi jich zbývá ještě těch kostiček, takže když dám, že to nemá skóre, tak mi to hodí chybu, protože už jsem to jednou zamítnul. Ne? Zajímavý. Tak Shinobi. 87, to je docela stará hra. Ale to jsem asi... Já jsem skákal. Tak umřeš. No, jenom skákání a házení. Tak, tebe zachráním. Aha, chci zabíjet, když je hodnej, svázaný. Co tady s tím parchantem? Tak, proč tamhle dole mám takovou ikonku s mečem? Já nečekal, že bude střílet tak rychle. Tak, zase od začátku. Já to věděl. Já slyšel, že vystřelil. Jo, tady už aspoň nejsou ty lidi, na, nebo děti, nebo co to je na zachránění. Tak. K tobě musím blízko. Co, jak ho mám dostat? Fuj. Co když půjdu takhle ze zadu? Tak. Ježiš, on je tady boss. Tomu se musí střílet do hlavy úplně. Na to musí člověk být expert. A teď můžu jít celou dobu tady spodem, protože už tady není nic, co bych měl zachraňovat. Nic mě nebude zdržovat a umřu rovnou na konci. To takhle by to nešlo. Tak Shinobi, ale je mi podezřelý, že by to tam ještě nebylo. Není, no. Nemenuje se to jinak. Asi ne. Radši to googlnu. Shinobi. Exkluzivně v Japonsku, tak proto to tam není. Dobře, to mi stačí. Takže to je... Co to je? Plošinovka. Zase se radši podívám, jak je to tady pro jiné platformy. Třeba tady. Plošinovka, dobrý. Rok 89. To bylo divný. Tak. Musím na začátek, aby tam bylo vidět to svázaný rukojmí. Tady třeba. Ještě hvězdice by se tam hodila. No, tohle asi moc vidět nebude, ale dobrý. Shiryou Sensen. Přetočíme. 89. Je. To bude zase něco, co nemůžu přidat. A čemu nebudu rozumět. Což půjdu tady do vesničky.
a nemůžu chodit šikmo. To je nejhorší. Je to nějaký kostel. U, pane náš. Proč? Já bych to chtěl hrát. Kamenta. Něco mi říká. Co když se tady pomodlím? Nic. No, tady mám věci, zbraně, dokonce pistoli mám, tak to není žádný starodávný. XP. No, taková hezká hra. Se ještě projdu aspoň. Jsem sám v cizím světě, nikomu nerozumím. Jsem ženská. Prošel jsem se po mostě. Škoda, že nemůžu chodit šikmu teda, to je hodně blbý. Hory. Není tady na konci něco hezkýho? Vypadá, že ne. Tak, půjdu ještě dál. Nic mě tady neohrožuje. Aha, co to? Můžu si nějak to vyměnit za tu pistolu? Teď ne? Jo. A to je pěkně udělaný, že ty souboje jsou... Nebo když někam vlezu, tak je to takhle jako plošinovka. Jo, nech mě bejt. Co to je? Ježíš, to je hezká hra, sakra, to musím nějak vymyslet. To budu hrát i s japonštinou snad. Ale je to hodně rozlehlý, takže když mi někdo v nějaký hospodě řekne, jdi, já nevím někam, tak tam nedojdu. Jdu sem, když mě to ukazovalo, že jdu sem. Hele, já z toho můžu utíkat z těch soubojů. To něco bude? Nebude. No, tak já to musím vypnout, ale tam ještě jdu tady do toho keříku. Tady třeba něco bude. Tamhle baráček, tak jdu ještě do baráčku. Tady přes most a hned jsem tam. Koukám, že ne, tady ještě nějaká řeka. Musím až tudy. A teď. Co to je? Stolek? Asi jo. Co je tohle? Velký stolek? No to je zavřeno. Nějaký bazén. Čekat. Co si vemu tu zbraň? Jak si ji vemu? Takhle. Věci, co je PS. Shory. Jory. Ne. To je ší. Shory. Stejně vím, protože... Ale už mám 80 expů. Puste mě ven, tak a teď do nějakého souboje. Jestli budu mít zbraň. Jo. No jo, mám jí. Enemy, to je nějaký velký enemák, má tady životnost. Oh. Můžu jít pryč. No, takový pěkný. Expo 20, jo, jsem měl 0, aha, 25 z 80 mám teď expo. To si musím nějak poznačit. Nemá skóre. Velká... Já už nemůžu psát ani. Škoda, to chci tam přidat někdy, nějak si na to musím. Jenže tam budou zase ty příběhy japonsky. Nebudu vědět, co mám dělat. Muset přes celou mapu, ale podobně jsem hrál třeba Final Fantasy 7, když jsem neuměl anglicky, jsem si hledal ještě ve slovníku vždycky každý, no každý ne, tam je milion textu, ale nějaký slova. No a tam jsem to taky dělal tak, že jsem pokecal s těma lidma tam, a nevěděl jsem, co mám dělat. Tak jsem zase pokecal úplně s všema, co tam byli, nic se nestalo, tak jsem vylez z města, šel jsem do jiného, tam jsem pokecal s lidma, nic se nestalo, šel jsem do jiného města a takhle furt, až se někde něco stalo. Tak bych to mohl udělat i tady. Tak co je tohle to další? Přetočím. O, to je nějaký fotorealistický.
Aha, tak to je další, to už je třetí typ hry, kterou nějaká taková něco jako šachy, kterou neumím. První je Mahjong, druhý je s takovýma kartičkama, kterou jsem tady jednou měl. Taková, nevím, jak to popsat. A třetí je tohle tady s těma kamenama do špičky. Ale to bylo možná nějaký průvodní obrázek. Tak já to musím přetočit. No, tak to není průvodní obrázek. No, je to hra. No, tak tohle vůbec nevím, jak se hraje. Ještě ty, většina těch znaků vypadá, že jsou stejný. Takže nerozumím jazyku a nevím, jak se to ovládá a nemá to skóre. Takže toto 91, to bude promakaný. Úplně to samý. Takže no, tady je jedno, jestli tam nerozumím jazyku, nebo jestli nevím, jak se to ovládá. Sidearms, ježiš, to znám. Není to tady náhodou už? Je, ale tak to tam dávat nemusím. Tohle teda neznám. Tichý debugger. Debugři. Já to už něco, ne, to byl Download, zase se to jmenovalo. Se jmenovala hra Download. Ale tohle mi taky už něco říká. A ten obrázek taky. A tohle už je horší, to už vypadá RPGčkovsky. Ale furt mi to je povědomí. Asi jsem to už zamítl. Jo, to je tohle, tak to jsem dokonce přidal. Mám takový dojem. Jo, tak to jsem přidal. Jo, to už je přidaný. Dokonce se to asi jmenuje stejně. Jo. Dobrý. Takže jdeme dál. Sindibát. 90. Nová hra. Tak tohle to vůbec. To je zajímavé, kolik japonských her začíná tím, že je hrdina někde u krále. Něco tam žvaní a pak jde někam do světa. Docela dost. Kádu pryč. Mě nepustějí, protože s nima musím požvanit, že jo? No, samozřejmě. No, takže to je zase takový RPGčko šílený. Nerozumím. Skvík. Je. Já chci hrát za toho klupatýho. A pro dva. Level 1. Ježišmarja, no, hraju za chlupatýho, ale čekal jsem nějakou lepší věc. Ježiš, to musím obarvovat. Můžu střílet. Co je tohle, to mě žere. Co když ho trefím? Ne. Já můžu vystřelit jenom jednu střelu totiž, dokud nedoletí. Co seš tady? No, tak zase jsem to vystřelil nahoru. Dobře, nepůjdu po něm. Takovouhle obarovací hru jsem tady už měl, ale to byla jiná trošku. To nebylo tohle, to se mi zdá. No, zastřelil. No, když to obarvím všechno. A kde je druhý hráč? Je, on hraje až po mně. Tak to je na prd, tak to je jako pro jednoho. Sakra. Vlít sem do vohýnku. Teď bude hrát druhý, no. Tak to je o ničem. Takže tohle bude, co to bude, bludišťovka? Asi jo. I když se tam posouvá obraz, takže 91 a nějaký screenshot. Takhle to bude stačit. Soldier Blade. A pak Special Version. Nebo Edition.
92. O, to vypadá na letadlovku. A vypadá to na hru, kterou jsem přidal. Mám takovej dojem. Já mám takový dojem, že ho mám správný. Soldier Blade. Uhum. Tak to nic. A speciální verzi jsem nepřidal. Co to je speciální verze? Vodopády, to bych si asi pamatoval. A speciální verzi to navíc stejně nenašlo. A je to trošku odlišný. Co ty tady stojí, že tady nic nedělají? Jež. Zase ty sinusové nájezdy. A ještě mě dostanou. Můžu hodit bombu, nemůžu. Takže tohle to přidám. To jsou letadla. Z jakýho roku? Jsem to tak rychle odmáčk, že to tam asi nebude. Bude. 92. 2 minuty, no zase. To je na čas. 92. Tohle třeba přidat, tak Sonson 2, to je nějaký simulátor mraku, nebo co to je, má to skóre, je to dobrý, takový velký dosah, to zase jo, padají z nich melouny a jabko. Ale tenhle ve svetru, takže zdrá parchant. Odolnější, jak tohle, já můžu rozsekat. Tohle kukuřice, jedna jsem dostal, jo. To byl asi život, životnost. Jeden bod to asi nebyl. To bude zlý. Jsem to chtěl sebrat. Hezký útok, to utyčí, se mi líbí, jau. Ne. Jsem sebou do hlavy, pak mi to nevyšlo. Tam nejdu. Jdu dál. Ježíš, já jsem se otočil omylem. Tak to mi dalo pět bodů. Nebo pět něčeho. Jdu dovnitř. Puste mě tam. Mě tam nechtějí dát. Skóre a zeny. Asi, že jsem dostal jedničku. 6, 2, 8 zenů. Já jdu teda sem, aby neřekli. Tohle mi dalo zeny. Ty věci mi dávají zeny. 4800 bodů. A zabíjení mi dávají. Ale lepka. Ale teď si to nemůžu vzít. A, lepka zmizela. No a co bude teda? Skóre bude skóre, no teda. Dobře. Hele, ve svetru. Pojď. Říkám ti, pojď. Chce zdrhnout. Machruje z dálky. Domorodec jeden. Co tady ta kapka? Výdržná. Dva zásahy. Hele. Jdi pryč. Dej to sem ještě, když mi jdu nestojapko. Je v obchodník. No, životnost bych si mohl koupit. Je to vůbec životnost? Srdíčko asi jo. Co je tohle? Za 500, kolik mám? To budou ty zeny. Za zeny si určitě kupuju. Tohle je nejdražší, tak já si to koupím. No jo, za zeny si nakupuju. No dobrý, no, ale jako... Tamhle nahoře něco je? Tady můžu jít dolů. No teďka už mě to veme. No, ale to mě asi vzalo i minule, jenom jsem to... Já jsem zkoušel všechno. Srdíčko.
To se mi líbí, tohle hra. Kapka ne. Jo, to není tamta. To je nějaká normální. Začíná pršet. Zabije mě to. Čau. Tak to nezačíná pršet. Ježiš, ono to ještě pustí lepku. Mys. Tohle si sežeru. Samá lepka. Nahoru ne. Jo, tak jenom nahoru. To jsem zkoušel předtím. Co to je? Ježiš. Fuj, jdi pryč. Umřej. Tak teď už jsem pojď, když jsem tě naklofal. Já bych třeba nějakou lepší zbraň? Nebo účinnější? Tohle se mi líbí, ale chtěla by být účinnější. No, samozřejmě se tam netrefím, že se praštím do hlavy. Musím skočit níž. Teď jsem do toho mlátil. Co to je? Tam nahoře, do toho ptáka. To ten pták. A já mám tamhle tu věc. Jak se to sakra může používat? Co když zkusím select? Ne, start, ne. Tak nevím. Díl držet. Voba. Tak nevím. Já jsem sejmul, nebo co to je? Kej totem! Ohnivá kapka. Já mi ořech. Ale pomalu mi ubývá životnost. Au, ne, ne, tam ne. Já myslel, že je tam podlaha. Takový zelený. Tebe sejmu. To bude zlý, to bude zlý. No tak jsem radši spáchal sebevraždu. To, pustně. Kolik tam je pro Bůh? Když se tam furt... Všechno mi zmizelo zatím. Takový zajímavý věci, já nevím, čemu jsou. A to mě asi zachránilo život, teď jsem o to přišel, o to, co jsem měl nahoře. A nebo jsem o to přišel, protože jsem umřel. Je klíč. Svetraře na mě neposílejte. Tak teď dám jenom, nebo zmáčknu, ne. Dám nahoru. Ale dlouho musím podržet. Aha, jsem možná tak dlouho nepodržel. Samý lepky. Nech mě. Au. To je hezký. Tak dobrý. Tak tohle jsem teda, mám dojem, nehrál. Ale něco s těma sonama. Ne. To bylo něco podobného. Takže to je ploštinovka. Z roku 89. Takový pěkný. Tak. Já bych to možná dal od začátku, protože jsem došel moc daleko. To už by nikdo nepoznal. Nejlepší by bylo někde, kde mám nataženou tu hůl. Třeba takhle. A tam je zrovna svetrař. Ještě to takhle oříznu, přidám. Pěkná hra. Sokoban byl ten nosič beden. Jak jsem hledal ten stěhovák. A tohle je Soukoban. Vyhledám Kobana jenom, jestli tady není. On ale neměl skóre, on tam byl. Byla tam hra se Soukobanem, taková jednoduchá hrozně. Jako jednoduše vypadající. Ale neměl skóre. A nebo měl nekonečnou životu ještě navíc. To myslím, že měl nekonečnou životu. Tak. Tohle nevypadá na stěhováka, tohleto. Vypadá. Stage. No, tak teď se můžu vybírat. A to nevadí. Ne, to vadí, že si můžu vybírat. Protože si vyberu tady poslední. A když se to bude
počítat po stagích, tak je to k ničemu. Si vyberu poslední a hned mám x bodů. Tak to může hezky veselé to. Body za to nedostanu. Kdybych za to dostal skóre, tak si můžu vybrat poslední stage, to je jedno. No. No, tak to o čem to je potom. Škoda, no, nemá skóre. Space Harrier, co to je? Jednovokej slon? Teda mám mamut spíš, to vypadá. Jo, tak tohle už jsem ale hrál. Ale toho jednovokýho mamuta si teda nepamatuju. Co dělá druhý tlačítko, taky jenom střílí. Tak si můžu střílet, kterým chci. Skóre mi to dává za to, jak daleko se dostanu. Au. Ale to už jsem někde viděl. Počkat, abych to mohl vyhledat. Jestli to tam není pod tímhle názvem. Je. Takže to vůbec nemusím řešit. Ale toho slona teda. Nebo. Mamuta si teda nepamatuju. Tak, Space Invaders, jo. To jsem teda zvědavý. Z roku 90. Vypadá to teda úplně základně. To už tam musí být přidaný přece tohleto. No, když už jsem to, jak si to zahraju. Já si sice nemyslím, že je tohle kdo ví jak extra super hra. Ale má dobrý design těch vetřelců. Ty jsou pěkný. Ale rozhodně bych to... Ne... Jo, takhle zahrát si... Return of Space Invaders. To je jiná hra. To je pěkná. Super. Na automaty. Není to takový ten díl, kde je to už přeplácaný všechno, ale je to všechno... Má to perfektní hratelnost, vypadá to super. To si taky budu muset někdy zahrát. Už jsem dlouho nehrál. No a tady to navíc, au. Ta originální verze, nevím jestli tato, tady to asi je dodělaný vždycky úmyslně. Tak čím méně tam těch nepřátel, tady koukám, že se to asi ani nezrychluje, jo, trošku jo. Tak se to zrychluje do jejich chození zleva doprava. A to se zrychluje, nebo v té originální verzi se to zrychovalo proto. Protože ten počítač neměl dostatek výkonu. To nebyl vůbec úmysl. Tak proto, když jich tam bylo hodně, tak to bylo zpomalený, že to nestíhal ten počítač. A jak je člověk vystřílel, tak už to začínal stíhat víc a víc a bylo to rychlejší a rychlejší. Takže plně omylem nebo neumyslně z toho udělali jakouhle herní mechaniku. No, teď je zase úplně stejný. To v Return of Invaders stejný není, tam je každý level jiný. Můžete mít taky lepší zbraně a super všechno. Tak tady na to, už to má obrácený. Aha, jako raketku, play. Tamhle nahoře. Tak, já si to tady teda vyhledám. Není to tam. Proč to má teda dva názvy? Když je to úplně ten základ. Není tady něco, nějaký vysvětlení. V 78 byla ta původní hra, která vypadala takhle. Exkluzivní varianta. Tak nevím. Tak to musím přidat. Tak z jakého roku je tohleto? 90. Jsou to taky letadla a to je všechno. Takže teď tady dám kráky. Bodování. Za toho speciálního ufona je to záhada. Já se na to dám od začátku, protože než aby to bylo zaplněné těma ufonama. Ale zase, aby tam bylo vidět, že je kosin trošku takhle nahryzá, tak.
trošku nahryzaty tady ty obrany. Takhle by to mohlo být. A nebo když on umírá, takhle. To zase na obrazovce nic není, tak ještě. Jejich střela a jejich umření. Tak, teď je to perfektní. No. A já myslím, že to můžu zase přerušit a pokračovat příště. Možná ještě dneska budu pokračovat, ale musím se nejdřív trochu protáhnout. Takže uvidím. To esko tady bude za chvíli končit, já budu za eskem, to už se blížím ke konci. No tak zase příště. Tak čau.